Dámy a pánové, já vás devítám a dnes se společně podíváme na případ ze světa hollywoodských hvězd, a to konkrétně na podezřelé umrtí kung fu legendy Davida Keredina, kterého můžete znát například z filmu Kill Bill. Jedná se o velmi zajímavý divácký typ, za který jeho autorovi moc děkuji. Závěrem vás poprosím o odběr mého kanálu a instagramového účtu, kde mě najdete jako Krimisku. Děkuji vám za stálou přízeň a nyní si již v rámci možností udělejte pohodlí a pustíme se do vyprávění. David Keredín se narodil jako John Arthur Keredín dne 8. prosince roku 1936 v kalifornském Hollywoodu. Jednalo se o nejstaršího syna oblíbeného amerického herce Johna Keredina. Davidovou matkou byla Ardenel Abigail Keredín, rozená McCool. U Ardenel se jednalo o její druhé manželství a u Johna o první z budoucích čtyř. Rodina Keredín v sobě měla velkou část irské krve a právě nejednoznačné rysy Davidovi nakonec zajistily role, ve kterých si velmi často zahrál Aziata. Měl několik nevlastních bratrů. Bruce, Kita, Roberta a Kristofra, kteří stejně jako bratr pokračovali v rodinných šlépějích pozadu nezůstaly ani dvě z jeho neteří, a to Ever Keredin a Marta Plimpton. Davidovi rodiče ho v dětství na místo Johne oslovovali Jacku a užil si s nimi velmi bouřlivé období, protože byl vystaven jak jejich rozvodu, tak jejich následnému velkolepému usmíření, po kterém následovala druhá svatba. David nevyrůstal jako jedináček, ale společně se svým bratrem z matčina prvního manželství Brucem, kterého John Keredin pojal za svého a adoptoval ho. Manželství Keredinových bylo bouřlivé i z důvodu, že si John přál velkou rodinu, ale Ardenel s ním nesouhlasila a pokaždé, když znovu otěhotněla, šla tajně na potrat a aby se o to manžel nedozvěděl, poté mu v slzách sdělila, že potratila. Leš má ale krátké nohy, takže se John nakonec o celé záležitosti dozvěděl, což způsobilo další velkou krizi v manželství. Celková toxicita v rodinném zázemí vedla k tomu, že si David v pouhých pěti letech neúspěšně sáhl na život, ale naštěstí ho otec stihl zachránit. Incident údajně vznikl z důvodu, že se náhodou dozvěděl, že jeho bratr Bruce má jiného biologického otce než on. Kdo by čekal, že ho rodiče poté budou konejšit a najdou mu odbornou lékařskou pomoc, tak je na omilu. David byl potrestán tak, že mu jeho otec spálil sbírku jeho milovaných komiksů, protože se domníval, že mají na syna špatný vliv. Ale jak sám David později uvedl, o ně šlo stěží. Manželství na podruhé vydrželo pouhé tři roky a následoval další nepříjemný rozvod, o který požádala Davidova matka. Tehdy se Davidův otec John raději odstěhoval, aby nemusel čelit soudům o výživné a rozdělení majetku, a díky tomu se rozvod táhl dalších pět let. Nakonec byl rozvod dovršen v roce 1944. Následovaly ale velké spory o umístění společného syna, protože ho chtěli do výhradní péče jak jeho matka, tak otec. Celé toto kličkování před zákonem nakonec stálo Johna dokonce i svobodu a on nějaký čas končil ve vězení. Nakonec se David připojil k otci, který tou dobou žil v New Yorku a chystal se po druhé oženit. Davidovo dospívání nebylo o nic lepší než dětství a on se točil v bludném kruhu internátní škol a nějaký časy pobyl i v pěstounské péči a v polepšovně ale i tak ho to táhlo k umění a s otcem rád jezdil po letních divadlech po celém severozápadě Spojených států. Když byl starší, trávil čas v Massachusetts a dokonce se jednu zimu věnoval dojení krav na farmě ve Vermontu. Následně se rozhodl vrátit zpět do Kalifornie, kde vystudoval Oaklandskou střední školu a poté nastoupil na San Franciskou vysokou školu, kde studoval dramatickou a hudební teorii. Zde psal hudbu pro výroční recenze dramatického oddělení, zatímco se živil pomocí různých brigád. Poté, co opustil školu, chvíli žil v San Francisku s místními býtníky. Během této doby se nechal živit z pojistky v době nezaměstnanosti a prodával dětské portréty. V tomto období byl také trestně stíhán za rušení pořádku. V roce 1960 byl naverbován do armády, i kdy se původně chtěl této skutečnosti vyhnout. Umístěn byl do zařízení Fort Justice Virginia, kde svou lásku k herectví nezapřel a pomohl zde založit divadelní společnost, která se stala známou jako Entertainment Unit. Na druhou stranu zde v roce 1962 čelil soudu za krádež, které se dopustil v místním obchodě. I tak byl nakonec ctí propuštěn po dvouleté aktivní službě. Ve stejném roce, kdy nastoupil do armády, požádal o ruku svou tehdejší přítelkyni, herečku Donu Liebecht, která se narodila v roce 1937 v New Yorku, Louisovi a Doris Becht. Měla jednu sestru jménem Nancy a do Davida byla bláznivě zamilovaná. Seznámili se v 16 letech, když navštěvovali stejnou střední školu v Oaklandu. Blízcí si byli i jejich rodiče, kteří se často scházeli. Doda zprvu s Davidem navázala přátelský vztah, který ale rychle přerostl v románek, který vyústil v žádost o ruku. Svadba následovala poměrně rychle a své ano si řekli na štědrý den roku 1960. Dva roky po svatbě se páru narodila holčička, kterou pojmenovali Kalista a donažila s Davidem kousek od místa, kde sloužil v armádě. I když Davida herectví zajímalo, tíhl spíše k umění, a to navzdory tomu, že trpěl v tomto směru handicapem, protože byl barvoslepý. Umění se učil od svého otce, který byl původně sochařem. David se věnoval malbě a sochařství až do fáze, nejzjistil, že právě herectví ho naplňuje. S herectvím začínal na prknech divadel. Jeho první významnější role přišla ve hře do Royal Hunt of the Sun, která pojednává o zničení Indské říše. Svou roli zvládl na výbornou a obdržel za ní ocenění Theatre World Award. V roce 1967 byl zatčen zadržení Marihuany a v roce 1968 následoval jeho první rozvod s manželkou Donou. Ten samý rok se zamiloval do své herecké kolegyně Barbary Hrši při natáčení romantického filmu s kriminálním nádechem Boxer Brta. Tehdy se rozhodl nechat New York, ve kterém strávil podstatnou část života za sebou a vrátil se zpět do sluné Kalifornie, kde ho čekalo hned několik televizních a divadelních projektů. Jak jsme si řekli, až do roku 1972 ho provázeli spíše malé role, ale právě v tomto roce nastal zlom a on zazářil jako mistr bojových umění Kwai Chong Kane v seriálu s názvem Kung Fu. Jeho postava se po smrti rodičů rozhodne stát šaolinským mnichem a naučit se bojové umění Kung Fu, ale později se rozhodne pomstit synovi císaře, který chladnokrevně zavraždil jeho učitele. Taková zajímavost. Původně měl hrát hlavní postavu místo Davida Bruce Lee, ale nakonec nikdo nelitoval, že se hvězdou seriálu stal právě Keredín. Seriál byl totiž nominován na cenu Emmy a David na Zlatý Globus jako nejlepší herec v seriálu. Seriál se natáčel dohromady tři roky, a to od roku 1972 až do roku 1975. Do roku 1975 také žil v partnerském vztahu s Barbrou Hershey. Jejich vztah začal chřadnout poté, co byl David v roce 1974 zatčen kvůli obscénnímu chování a výtržnictví. Nahý a pod vlivem omamných látek se toulal v okolí jejich bydliště a snažil se vloupat k sousedovi, kterému při té příležitosti rozbil okno a navrh si pořezal ruku střepy. Následně majiteli domu potřísnil krví jeho drahocený klavír. Poté na ulici oslovil dvě mladé ženy, přitom jednu napadl a ptal se jí zda není čarodějnice. Pro policii tehdy nebylo těžké Davida najít, protože jen sledovala jeho krvavou stopu, která vedla až k jeho domovním dveřím. Nakonec byla veškerá obvinění proti němu stažena, protože se z domu nic nestratilo a zmíněné ženy krom šoku neutrpěly žádnou újmu. Od soudu tehdy odcházel s podmínečným trestem. Když ale napadená žena zjistila, o koho se jedná, pokusila se z Davida neúspěšně vysoudit odškodnění ve výši 1 milion 100 tisíc dolarů za psychickou újmu, kterou dle jejich slov utrpěla. Pohár trpělivosti Barbry přetekl ve chvíli, kdy se provalil jeho románek s hereckou kolegyní Season Hubley, se kterou se později zasnoubil, ale ke snědku nikdy nedošlo. Barbara mu během letitého vztahu porodila syna, kterého pojmenovali neobvyklým jménem Free, ale v jeho devíti letech ho nakonec přejmenovali na mnohem obvyklejší jméno Tom. V době, kdy jeho sláva strmě rostla nahoru, se David rozhodl změnit si své jméno z Johna právě na Davida. Důvod byl údajně prostý. Chtěl pouze zamezit tomu, aby si ho lidé pletli s jeho slavným otcem, po kterém byl pojmenován. V roce 1976 následovala role zpěváka Woodyho Gaffryho ve filmu Cesta ke slávě režiséra Hala Ashbyho. Tento film se stal trhákem, byl oceněn dvěma soškami Oscara a pišnil se čtyřmi dalšími nominacemi. V roce 1977 se David do Chomoutu tuhnal znovu a jeho vyvolenou se stala Linda Gilbert. Svadba se odehrála během civilního obřadu v německém Mnichově a z tohoto vztahu zešlo Davidovo poslední dítě, dcera jménem Kences, která se narodila v roce 1978. I ona se později stala hračkou a také úspěšnou jestkyní na koni. Věnuje se její drezůře, díky které vytváří úchvatné divadlo pro diváky. Davida životem provázela celá řada partnerek a manželek. Osudovou ženou se pro něj stala jeho manželka Gail Jensen, ale bohužel i tento vztah byl nakonec předčasně rozdělen po 11 letech a to jejím úmrtím. Gail se narodila 5. října roku 1949 v Sengru v Kalifornii a jednalo se o herečku a producentku, která svět opustila ve věku 60 let následkem zdravotních komplikací spojených s dlouhodobým alkoholismem. Dle vyjádření její matky Patriši vyhledala gay lékaře poté, co otékala vlivem zadržování tekutin z důvodu nefungujících ledvin. Byla tedy hospitalizována a když se třetí den v nemocnici rozhodla stát z postele, nešťastně upadla a udeřila se do hlavy tak silně, že skončila v komatu a za necelé dva dny zemřela. Patricia se cítila velmi dotčeně, protože od tragického skonu dcery nikdo z Davidovy rodiny nekontaktoval a nezeptal se na to, jak se po smrti dcery cítí a jak se jí daří. Herec rozhodně nebyl svatoušek, ale dokázal otevřeně mluvit o dřívější závislosti na omamných látkách a také alkoholu, se kterým se potýkal stejně jako Gail. Několikrát byl v 80. letech zastaven policií, protože řídil opilí. Díky tomu strávil několik týdnů ve vězení a později musel vykonávat veřejno prospěšné práce a musel se zúčastnit rehabilitačního programu určeného pro alkoholiky. V době, kdy o svých excesech mluvil, se o nich vyjadřoval v minulém čase a údajně byl již několik let střízlivý. Konkrétně se vyjádřil, cituji, k pití jsem se dostal až ve svých 40 letech a v té době jsem přestal s omamnými látkami. Alkoholu jsem holdoval ve velké množství pouze několik let. Měl jsem kamaráda, který byl mým mentorem a ten mi najednou řekl. Nikdy předtím jsem tě neviděl zneužívat nějakou látku a já se ho zeptal, to dělám? To bylo na jaře roku 1996. Rád si myslím, že jsem přestal pít na svatého Patrika, ale ve skutečnosti to bylo až o měsíc později. V roce 2004 následoval jeho poslední snětek s o 24 let mladší vdovou Annie Birman. Svadba se odehrála v domě v Malibu, který patřil jeho dobrému kamarádovi a kolegovi z herecké branže, Michaelovi Metznovi. Obřad provedl právník Vicky Roberts, který byl dlouholetým přítelem Annie. Díky svazku David přivítal v rodině tři nevlastní děti z manželčina předešlého vztahu. V době sňatku s o mnoho let mladší Annie bylo Davidovi 1,70 let. Nechal se slyšet, že se stále cítí jako mladík a vše přisuzoval tomu, že se o sebe staral jak po fyzické, tak psychické stránce, protože se rád obklopoval mladšími lidmi. Dále vysvětloval, že se o dcera často ptá, proč si nehledá ženy ve své věkové kategorii, ale to striktně odmítá, protože dle něj ženy v jeho věku jsou myšlením mnohem starší než on. Nyní se přesuneme k té nejzajímavější části našeho příběhu, a to Davidově bizarní smrti. Ta se odehrála dne 3. června roku 2009 v hotelovém pokoji hotelu Swiss na Wireless Road v centru Bangkoku. David se v Tajsku vyskytoval z důvodu, že zde natáčel od 29. května toho samého roku nejnovější film s názvem Stretch. Jeho ostatky byly nalezeny pokojskou ve skříni, a to až den po jeho umrtí. Hned v pátek 5. května byla dokončena hercova pitva, kterou provedli dva patologové, ale výsledky si policie nechávala pro sebe až do následujícího týdne. Podle prvotních policejních záznamů si sáhl na život za pomoci dekoračního lana na závěsy, ale s tímto verdiktem nesouhlasili jeho nejbližší, kteří tvrdili, že prokazatelně netrpěl žádnými depresemi. Další mnohem pravděpodobnější variantou, ke které se později klonila většina vyšetřovatelů a odborníků byla ta, že zemřel nešťastnou náhodou při erotických rádkách kvůli špatně provedené tzv. autoerotické asfixii, která se méně často nazývá také jako kočvarismus. Důvodem, proč se tak vyšetřovatelé domnívali, byl fakt, že herec byl nalezen se zmíněným lanem omotaným kolem rukou a genitálií. Dále měl blížen nespecifikovaným způsobem něco v ústech nebo přes ústa. Krátce po nehodě se policejní generál Varapong Čupríča vyjádřil, cituji. Dva provazy byly svázané dohromady. Není jasné, zda si sáhl na život nebo zemřel na udušení či selhání srdce. Pojďme si ale nyní autoerotickou asfixii přiblížit. Jde o záměrné zamezení přívodu vzduchu do plic a krve do mozku. Doteční jedinci díky tomu zažívají zvýšené sexuální vzrušení a dochází u nich k orgazmu. Tato praktika se provozuje jak v páru, kdy jde o kontrolované hrádky, či samostatně, a v tomto případě mluvíme o autoerotické asfixii. Dotečná osoba si přivodí škrcení sama za použití různých zařízení či jednoduše nasazením igelitového pytle na hlavu, či za pomoci latexové kukly. Jak zmiňuje i můj zdroj, jedná se logicky o velmi nebezpečnou praktiku, při které může dojít k trvalému poškození mozku a v nejhorším případě ke smrti dotyčného, protože zde není žádná dohlížející osoba, která by mohla v případě potřeby zasáhnout. Nejedná se ovšem o novodobou praktiku, protože podobný mechanismus využívali již májové. Vraťme se ale k Davidovi, jeho pohřeb se konal dne 13. června roku 2009 v Los Angeles a jeho rakev zhotovená z bambusu byla následně uložena v parku Forest Lawn. Na onen svět ho doprovodila jak rodina, tak řada známých herců jako například Lucy Liu, ale pro nejbližší měl pohřeb hořkou pachuť, protože i přes opakované prozby internetem kolovaly hercovi fotografie jak z jeho nalezení, tak přímo z pitevního stolu. Vdova po Davidovi Annie se ale nakonec dočkala alespoň finančního očkodnění od produkční společnosti filmu Stretch, protože ho ten den štáb opustil, aniž by na něj počkal. A když se jim konečně dovolal, oznámili mu, že jsou na druhé straně Bangkoku a ať si na ten večer udělá vlastní program. Později vyšly na povrch další nechutnosti z hercova života díky soudním dokumentům z jeho posledního rozvodu s manželkou Merinou Anderson. Toto je Hercova poslední manželka, o které jsem ještě nemluvila, a jejich soužití probíhalo mezi lety 1999 až 2003. Dle Maríny a jedné z jeho dalších partnerek měl Keredín pravděpodobně dlouhou historii deviantního sexuálního chování. Nebyla to ale jediná šokující zpráva, protože dle dokumentů, které zveřejnil The Smoking Gun, bylo ve hře čestné prohlášení, které Anderson podala v roce 2003 a ve kterém tvrdilo, že měl mít David incestní vztah s velmi blízkým rodinným příslušníkem. Tyto zprávy ovšem neobsahují podrobnosti o jeho sexuálním chování a ani jméno člena rodiny, kterého se naštění bývalé manželky týkalo. V jednom zdroji jsem také našla zmínku o tom, že ho Marina v minulosti nařkla ze sériové monogamie. Podobná nařčení zpočátku odmítali jak Davidovi blízcí, tak jeho přátelé a byli zděšeni z detailů o jeho skonu, které během vyšetřování vypluly na světlo. Nedlouho po Davidově smrti se k médiím vyjádřil i herec Michael Madsen, který s ním pracoval jak na filmu Kill Bill, tak na filmu Na cestě bez návratu a měli se znovu setkat u plánovaného filmového počinu Six Days in Paradise. Michael se nechal slyšet, cituji, je pro mě šokující, že už není mezi námi. Posledních několik dní jsem přemýšlel, že mu zavolám, a nyní každému radím, že pokud přemýšlí nad oslovením svého blízkého, tak ať to udělá i hned. Nyní se například podíváme ještě z posledního úhlu, který si troufnu nazvat konspirační teorií. Jeho bývalá žena Marina Anderson je totiž přesvědčená, že jejího ex-manžela někdo zprovodil ze světa. Své domněnky později rozvedla a dokonce započala vlastní dráhu vyšetřování, ve které poukázala na hercovi svázané ruce a také fakt, že měl na pažích a krku dodnes nevysvětlené modřiny a řezné rány. Ona sama věří, že se na jeho smrti mohly podílet vyhlášené bankovské prostitutky známé jako Lady Boys, které se rády zaměřují právě na bohaté zahraniční klienty. Marina dále uvedla, že nebylo tajemství, že měl David u sebe značné množství peněz, protože byl vždy velkorysý a všude za sebou nechával královské spropitné. V roce 2010 Marina vydala knihu věnovanou jejímu životu po boku herce s názvem The Eye of My Tornado, která pojednává o intimních detailech jejich manželství. Marína po vydání knihy přiznala, že k herci stále něco cítí a údajně jí k slzám dojel okamžik, kdy zjistila, že snubní prsten z jejich svatby nosil až do své smrti. Já vám děkuji za pozornost a budu se na vás těšit u dalšího případu. Vaše Krymiska